přátelé, Hronička tady měla tak krásně opřenou hlavičku o pelíšek. Úžasná kočička, krásná princeznička. Já je tady nebudu dlouho vyrušovat, aby mohla kočička krásně si tady nasávat vlastně ještě takovýto podzimní sluníčko. A jenom narychlo řeknu takový ty základní záležitosti. Přišla s vážně poraněným hrudníčkem, my to nevěděli a podle mě to nevěděli ani krmiči. Ona měla takové jako už trošku starší poranění, kdy nebylo starý, ale nějakou chviličku už to měla a měla být kastrována a vrácena zpět do původní lokality. A měla polámaný žebra a už tam měla pěknou paseku v tom tělíčku. Přestáli jsme úplně všechno možný, nemožný, krásně se protahuje, je z ní nádherná, nádherná, krásná kočička. A vlastně ona zůstala v útulečku už potom, protože si procházela různými vyšetřeními a operaci toho hrudníčku. No a my hledáme nový domov v bytových podmínkách. Ona je lehce opatrná, ale úžasná. A určitě by páničkové docílili toho v novém domově, že by měli za chvilinku velkou kamarádku. To je jasná zpráva, jasná věc. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Zveme se zase.